9 hodin a 7 minut posloucháte radiožurnál. Naším hostem je Markéta Irglová, držitelka Oscara za filmovou hudbu, češka a islandianka v jednom, tedy v jedné, maminka tří dětí. Vítám vás v České republice a vítám vás na radiožurnálu. Dobrý den. Děkuji, dobrý den. Jak snášíte to vedro, když sem přiletíte z Islandu? tak trvá mi to trošku se aklimatizovat i mojím dětem, ale nakonec si říkáme, že když si stěžu na Islandu na tu zimu, tak si tady nebudu stěžovat na horko. Na Islandu vlastně vybuchla další sopka včera, tuším. Ano, přesně tak. To je tam často, že? No v posledních letech Nevím, jestli je to častěji než, než normálně, ale za, za tu dobu, co jsem tam já žila, tak vlastně teď až v posledních dvou letech tam vybuchly ty sopky. Aha tak možná Ten vaší se... přítomností se sopečná aktivita <laughs> na chvíli uh, utlumila. Jaké to je žít na Islandu? Tak nám se tam žije velice dobře. My máme tam svůj svět, tím, jak jsme si vybudovali domov, studio v jednom, máme tam svůj kruh přátel, tak se nám tam žije opravdu dobře. Je tam bezpečno, děti jsou spokojené ve škole, ale je to daleko od domova, přece jenom je to jiná kultura, než ta moje, na co jsem zvykla a tak nejvíce se tam potýkám asi s těma kulturníma rozdílama. Jak se liší lidé z Valašského meziříčí a z Islandu od Reykjavíku? Myslím, že jsme tady více srdeční, jako Češi všeobecně. Že jsou e, asi tím podnebím a počasím, ti Islanděni jsou opravdu takový uzavření a někdy až chladní. Takže s tím, to je na mě někdy jako těžké, že člověk se snaží nějak po ten povrch dostat, ale jako horko těžko. Markéta Irglová se nám promítla ve vysílání radiožurnálu ještě s Glennem Hansardem. E, vy jste měli spolu teď pár koncertů v Americe, tedy ne teď, letos na jaře. Ano. přišli lidi. Přišli, bylo to dokonce marketu? vyprodané. Fakt? Ano, všechny koncerty, což bylo pro nás úžasné. My jsme si nebyli jistí, jako je, vlastně jak to bude s námi, jestli budeme pořád se hraní a jak to bude s publikem. Takže proto jsme asi na začátek takhle dali těch koncertů míň, ale bylo to úplně nádherné, nádherný zážitek pro nás a myslím, že i podle těch reakcí pro publikum, Takže se těším, že třeba těch koncertů zorganizujeme víc. Mě možná znali uh, ten muzikál nebo ten film, a chtěli se podívat, jak vypadají ti Oscaroví No právě, že si myslím, že většina těch lidí, kteří byli v tom publiku, viděli spíš ten muzikál než, hmm, než, než ten film. No, že to znali z toho podání muzikálového, což bylo velice zajímavé, že se přišli podívat na tu originální verzi. Ale byli, byli jako skvělé publikum. V Americe je vždycky nejlepší, si myslím, jako z toho koncertování, že tam to oni nějak tak vzali si jako hodně blízko k srdci a pořád to tam. Jaké bylo setkání s Glenem Hansardem? To bylo po nějaké delší době? Tak my jsme se viděli uh, před pár lety naposled, když jsme uh, měli koncert v Irsku, takový ojedinělý, jenom jeden. A, a kamarádíme se, jsme ve styku, ale takhle jako spolu mít turné, to už těch let je opravdu hodně. My se teďka vlastně slavili 15 leté výročí, takže, takže už je to několik let. Vy jste v rozhovoru pro deník Irish Times, tuším, říkala, Glenn Hansard se mnou vždy jednal jako rovný s rovným, ale já to tak nevnímala. Co jste to říkala? Tak tehdy, jsem, <laughs> mi bylo, když jsem byla, hrála ve filmu, tak mi bylo 17. A vlastně koncertovali jsme už spolu, od mys, myslím, že od mých 15 let. Takže v té době jsem si jako, já jsem k němu hrozně zhlížela, jako ke staršímu člověkovi s, více zkušenostma, kterého, strašně se mi líbila ta jeho hudba, jak to dělal a prostě jsem se nevnímala, že jsem na stejné úrovni, takže tak asi tak, ale on ke mně stejně přistupoval, jako vždycky mě podporoval. Říkám, my, vlastně mě podporoval k tomu psaní vůbec. Bez něj bych se možná ani hmm. do toho nepustila. Kde máte toho Oscara? Na Islandu. Na Islandu no. Na Islandu, pár, pár kilometrů od Reykjavíku bydlíte. Ano. Tam máte i studio a tam, vznikal nové, tam vznikala nová deska. Ano, přesně proč tak. Proč se jmenuje Lila? já to mám vlastně, že tady ta deska je třetí v takové trilogii mých solových desek, který poslední a já jsem chtěla je tak mít zesynchronizované, že každá deska má, má jméno čtyř písmené v nějakém jiném jazyce. A Lila je z indického jazyka a znamená to jednak barva fialová, je to ženské jméno, protože ta deska je hodně taková, má hodně femininí energie a, Lila znamená jako takové to kouzlo nevysvětlitelné, když se nějak sejdou nějaké náhody a z Vznikne něco pěkného. A písnička, která se jmenuje Girl from a Movie, mm -hmm. to je z toho Alba? Ano, to je teďka třetí single, který jsme vydali před dvouma před dvou dnama. Tak to byla písnička z nového Alba, Markéty Irglové, eh, něžná, textově bohatá. Vy byste nepustila ven nic, za čím byste si nestále jako po postránce textové? Určitě ne. Ty texty jsou pro mě velice důležité. Já si s nima vždycky vyhraju a vlastně, když mě chytne nějaký nápad, tak s těma textama se mordím několik dní, jakože mě to nepustí. A než to dokončím, pak mám trošku klidu jako v té hlavě, ale jinak se mi to méla pořád dokola ty, ty, ten text furt. To je jedna ze skladeb, která teda vznikla během těch <hým> osmi let, kdy jste, představuju si, byla doma, teď tři děti. To toho moc nesložíte přes den, ne? No mně přijde, že od té doby, co chodí všichni tři do školy a školky, tak mám prostě několik hodin přes den, které mám prostě pro sebe v tom studiu, sedím u piana nebo pracujeme na něco, co nahráváme, někdy to jsou i instrumentální věci a tam už jako mám ten prostor prostě mentální. Dřív jsem chodila třeba večer, když děti spaly, ale tady ta písnička je jedna z těch novějších, úplně nejnovějších. Tam jsou i housle? Ano to hraje tam Mária Gainer, a ta, ta je z Finska, ale žije v Irsku a vlastně uh, byla u nahrávání první své season desky, co jsme měli s Glenem a napsala vlastně všechny party pro, ty, pro Falling Slowly a všechny ostatní písničky, které se potom praktikovaly i v tom muzikálu. A to se i nahrávalo všechno u vás doma? Ano, my přesně tak. Můj manžel, on je velice dobrý po té technické stránce, je producent a vlastně to dělal všechno. Kromě, kromě toho, aby hrál na, na nějaký nástroj, tak dělal všechno ostatní. Masteroval, mixoval, dokonce grafiku dělal. Staral Takže, se o děti. No, <laughs> tak taky, taky. taky, taky. Jasně. jasně. Tak říkáte, že ty písničky mají vlastně takovou, takový feminínní podtext? A... Ano. Tak to by bylo, aby se váš manžel nestaral o děti. Eh, jaké to je, eh, pokusit se prorazit na Islandu do tamní hudební scény? Těžké. Těžké. Ano, velice těžké. <laughs> tak tam je to hm, malá země, uh, já nevím, my to tak trošku říkáme někdy jako malý rybník, a asi to tak je trošku, že, že si to hmm. možná i do, do jisté míry chrání. Že a tam nikoho nepustí? A, jako podvědomě, myslím, že hmm. to nedělá jako na schvál, ale jo, je to tak prostě, že, že jsou jsou tak spolu, já nevím, semknutí, nebo možná je to jenom můj pocit a možná je to pro mě individuální a možná je to, protože jsem prvních několik let byla prostě doma s dětma a moc jsem se jako do, do té hudební scény nějak ne, nesnažila angažovat. Takže to dělám vlastně až v poslední době a poslední můj pokus byl skrz, skrz tu Eurovizi, Jura. no, islandskou. A, a tak tam mě pustili, takže asi asi tak to ne... Tak to není tak špatné. A <laughs> tak ale nevyhrála jste zase. Ne, tam. ne, ne. A tak nešla jste tam s tím, jako, že byste ne, to ani potřebovala nebyla vyhrát tuhle soutěž. E, ještě zpívá Björk? Ano. Neznám jinou tedy islandskou, kromě vás, hmm. neznám jinou islandskou zpěvačku. No, Björk je tam, bydlí tam a, a ještě jsem, než jsem tam přijela na Island, tak jsem znala osobně ještě uh, hudbu Emiliany Toriny. Ona je napůl italka, takže někdy lidi, ani neví, že je islandianka, ale ta tam je tak, taky žije. A no jasně, mají tam hudbu dobro, někdy do ní třeba proniknu. <laughs> Četl jsem, že vás částečně při tvorbě tohoto Alba ovlivnili i televizní seriály. Ano. Je to tak? Mm -hmm. Že se díváte na Bridgetonovi? Mhm, mm přesně. Fakt? No. Co vás na tom baví? Uh, já mám strašně ráda takové dobové věci už no. od jak živá. Vždycky se na to na, dívám, ať je to film nebo epizody. A tady to mě bavilo, že to bylo takové, Uh, nějaké snoubené s moderní dobou, hrozně se mi líbila ta hudba, kde jsou vlastně moderní písničky převedené do nějaké klasické formy. A líbily se mi ti herci prostě všechno kostýmy, barvy, to bylo to takové bohaté a člověk nějak vlastně uniká z té reality do nějakého jiného světa. A potom seriál The Witcher, Witcher. Zaklí, mm -hmm. Zaklínač. Tam jste se nebála? To je ten zmutovaný nějaký no. lovec příšerný. No, to, to, to se chtěl dívat můj manžel, protože no hrál také. tu počítačovou hru a pak se se na to strašně těšil. Ne, asi to není něco, co bych si normálně pustila, jako, protože bych si říkala, že se budu asi bát. Ale nakonec se mi to strašně líbilo, protože já mám ráda takové ty věci, kde je fantazie, pán prstenů, to, to je tomu trošku podobné. Takže jsem se dívala a jako řeknu to asi tak, že tím, jak mám ty děti a všeho je pořád dost, tak většinou bývám příliš unavená na knížky, na čtení, což bylo to, co mě inspirovalo vždycky dřív. Takže te teďka si třeba večer, když do děti spát, pustím jednu epizodu, než jsem úplně hotová, takže v dnešní době to jsou víc ty epizody. To má další ten seriál dal Normální lidi? Ano. Teď. To bylo Teď nádherné. To proto, že se to odehrává v Jursku, ne? To tak jako mm, částečně. částečně určitě ano, že mi to moc blízké, to, to místo, ten jako přízvuk a všechno, ale přišlo mi, že poprvé jsem zažila něco, kde jsem se tak cítila jako zblížená s těmi hlavními postavami, že jsem si dokázala představit, co se asi lidem líbilo na once. Že takhle, jak mi to mm. někdy popisovali, mi přišlo, ano, to musí být ono. No a do čtvrtice, jak bych to přeložil, půjčovna masa? Takový ten, jako hibernovaný A, oh, jež to se tak jmenuje v češtině? No já nevím, ne. jak to přeložil. Jak je jo. to v originále? Um, Altered carbon. Hmm, tak, tak to ne, je, možná. Ne, to je tam jako ta myšlenka, že vlastně ta duše, je, jak kdyby se dá jako přeložit na nějaký jako hard disk, který se dá hmm. pře potom dát do nějakého jiného těla. Jako, je to trošku, to je taková detektivka uh, snoubená se sci-fi, tak znova je to něco, něco, co člověk nepotká v té své realitě. A tím bych vaši oblibu televizních seriálů v tomhle vysílání rozhlasu uzavřela. Rádio taky posloucháte, ne? I na Islandu? Ne. Hmm, dík. Pardon. <laughs> na internetu si můžete pustit radiožurnál. To, tak to zkusím. Na no, Islandě nemají rádio? Mají, ale mně se nelíbí, jak tam mluví a ani se mi nelíbí ta hudba, co hrají, takže neposlouchám. No, vidíte, pak chcete proniknout do, do islandské hudby. Je to scény. asi vzájemné. <laughs> tak to jsme si vzpomněli. Rok 2014 radiožurnál tehdy uspořádal velký koncert v Pražské Lucerně k nedožitým 70. narozeninám Karla Kryla. A jednou z interpretek, která tam byla a takhle zpívala před vyprodanou Lucernou a kapela, v tuhle chvíli byla právě Markéta Irglová, která je naším hostem. Jak vzpomínáte na, to, jak, na tu interpretaci Krylovy písničky? Velice pěkně, to pro mě byla veliká čest. Já to uh, kryla znám, poslouchám od už od dětství, protože i maminka, i tatínek jsou velicí fanoušci. Dokonce se tatínek s Karlem Krylem setkal osobně, když vycestovali s kamarádem do Německa a ten Karel Kryl si je k sobě pozval, hrál jim celý večer písničky, pak jim nabalil nějaké gramofonové desky sebou a prostě já to slýchám tady tu historku od dětství a ty jeho písničky si, jsou mi strašně blízké textama, protože on má je krásně vypracované a skrzně se vlastně nasávám atmosféru určitých dob v Česku, kterou jsem osobně třeba nezažila. To tam bylo slyšet na té písni, že protože část Lucerny zpívala sebou, no, on to není úplně nejznámější song Karla Kryla, to není Bratříčku zavírej vrátka a tyhle písničky, které téměř zlidověly, ale já nevím, já to musím říct, vy prostě zpíváte úžasně, Markéto. Děkuji. Jak, jak se to dělá? Ze srdce myslím, že já se nějak napojím prostě na, na, na to, o čem, o čem zpívám a co se snažím jako do toho ještě takhle nějak vtisknout sama ze sebe a celým srdcem eh, prostě to nějak tu písničku se snažím do ní dostat. Celá rodina byla hudebně nadana Myslím, že jo, že to máme, když už ne praktikovat nějakou hudbu, tak taková vášeň pro hudbu umění všeobecně si myslím, tatínek od, od malička skládá básničky, takže to mám určitě po něm. A maminka se chtěla hrát na klavír, ale nebylo i to možné, kvůli penězům. Klavír je, je velice drahý a byl v té době, takže ale zpívá krásně. No ale vy máte na Islandu krásný klavír, tedy co jsem viděl, pokud v tom videoklipu je to váš klavír. Ano, je. To, je, to jsem si přijela vybrat do Hamburgu a v Německu osobně, ten klavír je nádherný, úplně mi padl do oka, jsem strašně ráda za ní. A když říkáte, že Tatínek píše básničky, jak vy to máte s českými texty? Pořád jenom a v angličtině? Já jsem se pokoušela několikrát české texty, ale <laughs> První můj pokus skončil tak, že mi táta říkal, že, že to frázuji nějak jako anglicky, jako že, že, to, že tak As se česky nefrázuje. No. Myslím, že to nebylo přesně o přízvuku, ale spíš tomu rytmu, jako toho jazyka. Nemusí buď na první dobu, nebo na první, no, no asi ale... nějak tak, takže já, je to, tak já už jsem potom tomu já moc neskoušela, ale chtěla jsem si zkusit přeložit uh, tu písničku, kterou jsem napsala pro tu Eurovizi islandskou. Tak už ji mám vyslanštině, v, v anglištině. Ještě jsem si ji nechala přeložit do španělštiny a chtěla bych sama zkusit český text. A že by to byl takový můj projekt, snažit se ji přeložit do co nejvíce jazyků. My si povídáme s Marketou Irglovou, která vydává pořadí už třetí album. To album se jmenuje Lila. Dozvěděli jsme se tedy, že těch osm let bylo takových tvůrčích, když jste byla spíš doma a to jste skládala do šuplíku, jak se říká. Co to, jak tak. to vypadá, když Markéta irglová skládá do šuplíku? A vypadá to tak, že díky tomu, že můj manžel je takhle schopný ve studiu, tak napíšu písničku, hnedka si ji nahraju jako demo, aby ji nezapomněla, protože já si většinou nezapisuju tu hudbu do not, že si to spíš pamatuju a nahraju si to, ať už je to do telefonu nebo ve studiu, abych, abych se je potom mohla znovu naučit nebo si připomenout ty akordy. A takhle jsem si ji nahrávala těch, těch demáčů asi hodně. Některé jsem využívala třeba do filmu, když jsem dělala filmovou hudbu nebo do divadla ale většina jich takhle, takhle jsem schovávala a vlastně tím časem se ukázalo, jak, jak moc mi přijdou dobré, protože ty, ty, které mi přišly slabší, tak jsem třeba vyřadila a použila jsem jenom ty silnější písničky. A vlastně jich mám ještě dalších devět, které potom budu dávat na desku, která, kterou bych chtěla vydat asi za rok. Takže mnohem dřív než. Přesně. Kolik uplynulo od té předchozí? 8 osm, osm osm let. let. Osm let. Mezitím tím ale napsala, kromě těch vzpomínaných melodii, hudby k divadlu, k filmu, tak i muzikál. Ano, ten muzikál je ještě takový... Co vás opadu. to, na, co vás to <kým> napadlo? <laughs> Mě oslovil jeden pan, že se mu strašně líbil Once muzikál a že se mu líbí ty solové desky, která dělám v té doby, a že, dělá, že připravuje muzikál a já, jestli bych si troufla udělat do toho fil uh, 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 muzikál hudbu. Uh, a tak, jak to bývá s tady těma projekty, oni trvají, to trvá třeba deset i více let než, než od začátku, od toho počátku toho projektu do uh, premiéry, takže takhle to asi nějak bude vypadat s tímto projektem. Já vlastně ještě nemůžu ani říct, jak se to jmenuje a co je to, co je to zač. Ale má, napsala jsem na to asi 28 písniček zatím a možná ještě připíšu další, takže to mi taky trvalo asi rok. A to je v angličtině, v islandštině? V angličtině, v angličtině, to, angličtině. Je Ameriky, no. to je z Ameriky, To je z Ameriky, to není islandský muzikál? Ne, ne. A na Islandu je taky nějaký muzikál občas, ne? nebo ne? Tam bývají a tam si více přejímají takové ty muzikály, co mají úspěch v zahraničí a pak se poislandšťují. Markéto, my tady máme další písničku z toho nového Alba, My Roots Go Deep. Ano. O čem je? To je o, tak, o, o, kořenech, a, že myslím, že jako lidi si vždycky hledáme nějaký vrchol, nějaký nový vrchol, na který se můžeme doškrábat a když na něm zme tak se na něm snažíme zůstat co nejdíl. A vlastně já jsem si všimla, když jsem měla ty děti, že mě tak kdy, vždycky tahají jako dolů zpátky na zem, že jim to je nepříjemné, když třeba i když přemýšlím nad těma písničkama, že to vždycky cítí a hnedka mě strhnou. nejradši jsou, když jsem v kuchyni a vařím třeba nějaké jídlo. A já jsem si uvědomila, že tak jak oni mě takhle udržují vlastně nohama na zemi, tak možná nemůžu vycházet na nějaké vrcholy, metaforicky to myslím, ale můžu pracovat na svých kořenech, jako nějak je zapoště, snažit se hmm. vypracovat se v té nějaké stabilitě a rovnováze a míru vnitřním. A zjistila jsem, že to může být stejně naplňující jako ty vrcholy. Že ty kořeny můžou být vrcholem vlastně, Přesně. aniž bychom to tušili. Jaké to je slyšet v českém rozhlase písničku, která vznikla na Islandu? To je úžasný pocit slyšet vůbec v rádiu, protože ty moje písničky si myslím hrálo velice málo, možná falling slowly, ale je to moc pěkné e, a děkuji vám za to příležitost, že jste si mě tady no pozvali. To My děkujeme, že jste přišla, pro nás, pro nás je to čest. Když přijedete do České republiky, tady si pustíte to rádio, když ho neposloucháte na Islandu? Jo, tady jo. Tady spíš a Nemusíte to říkat jenom kvůli tomu, že tady, jste v rádiu. To. Tady spíš, tak protože já se vám to tady říkala, když jsme se to bavili, taky. že to je spíš o ten, ten formát toho rádia trošku jiný. Já mám rád, když se z toho rádia něco dozvím, jsou tam nějaké informace. Ta konverzace je postavena na tom, že, že člověk se může nějak zblížit s tím člověkem, se kterým je ten rozhovor. A, a někdy to je nastavené trošku jinak, že to má být víc show, má to být jako vtipné a já jako moc. To, to, já mám z toho vždycky úzkost, jako když mi někdo řekne, udělejte něco vtipného, tak já se z toho můžu úplně. udělejte něco vtipného. Ne, ne, tady, tady rozhodně nemusíte. Posloucháte i českou muziku? Ano. Třeba? A tak to je můj kamarád Tom Artway například, toho Aha. mám moc ráda. Líbí se mi jeho, jeho, texty, teďka vydal, vydává dřív anglické texty a, a, hudbu a teďka poprvé má českou desku, tak to Vidíte, že přeji. to jde? Jde to, jde to. A. Já bych to taky určitě dokázala, to už jsem si jako vyzkoušela, já jsem když se, eh, a jsem překládala nějakou slavnou písničku, která je normálně v angličtině a já jsem k tomu dělala český text. Nic z toho nakonec nebylo, ale tím jsem si vlastně vyzkoušela, že to umím a určitě se k tomu někdy dostanu a ráda bych udělala desku v češtině taky. Takže to je Tom Artway, která zpěvačka vás tak jako baví? Eva Burešová má nádherný hlas, silný a, a, Míša Tomešová se mi líbí. Ona, ona, se hodně publikuje jako v muzikálech a tak kdo ještě? To je další, vyjmenuj mi seznam. Jako to, no to je, to, je, stačí další. Zase tak jako, <laughs> aby některé zpěvačky nás poslouchají, teď se tam neuslyší, že jo? Budou no, právě, to, Co právě. ta Irglová zase řekla, a ti jde zpátky na ten islam. <laughs> Kdy se vracíte domů? Nebo domů vlastně, kde jste doma? Tady jsem taky doma a vlastně i když jako teďka mám to islandského občanství, tak si necítím, jako že bych byla jislanděnka ani trošku, já jsem prostě Češka, mám tady, tady budu mít vždycky domov, tam mám domov teď a nevím na jak dlouho, moje děti jsou napůl islanděné, takže tak jako něco mě tam poutá už asi navždycky, ale nevím, po deseti letech už, už se mi trošku stýská po, po čtyři ročních dobách a tak. A jak jste kápla zrovna na Island? Já jsem tam měla natáčet desku na doporučení mojeho kamaráde, mi doporučoval studio nahrávací a tam jsem potkala toho svého manžela a už jsme tam spolu zůstali, protože v té době on má... když jsme se seznámili, tak měl šestiletou dceru, ona už má ne, dneska 16, ale v tehdy jako nebylo moc možnost se přestěhovat někam jinam, takže já jsem těma vlastně, to bylo tak nastavené, že to byla jediná možnost, jak být spolu, takže jsem tam zůstala a měla jsem si tam fakt dobře těch deset let, nemůžu si stěžovat, ale ale už se něco začíná hýbat po těch deseti letech, že potřebuje něco jiného, myslím. Ne, manžela jiného. Ne, ne manžela ne, manžela nevyměním. On, on je to Islandián? Ano, ano. Jaký je? On je netypický Islandian, díky bohu. No byste... <laughs> Snad tam ty Islandiáně nerozumí teď. Ne, on, je, on, on totiž žil v různých zemích, taky když byl mladší. <coughs> Pardon. <coughs> Takže on je takový hodně přátelský, je, není takový uzavřený, jak, Tislandi, jak jsem to tam líčila dříve, na začátku toho rozhovoru. Takže je, je to, já ho mám strašně ráda jako po, po té jeho povahové stránce. Mm. Že je to, ne, je, tak jsme se našli. Si myslím, že se strašně doplňujeme i v té práci, i po osobní stránce. A když přijede k vám do Valmezu, No tak je jako doma. Naši ho vzali úplně od, od, první chvíle a mu se zase líbí, že naopak, tak jak já vidím ty rozdíly prostě v Česku na Islandu, tak to vidí i on, ale po té pozitivní stránce, že se mu strašně líbí ta naše pohostinnost v Česku a ta otevřenost a tak. Takže nenamítá nic proti valmeské kuchyni třeba? Ne, to, si, to vůbec. Že no, jste co... No tak v... jediné, co nechápal, byl langoš. To jsem si dávala teďka no na kole. To, na to nemusí ostrava. být člověk Islandian, aby to nechápal. <laughs> já, ho mám, já mám strašně ráda, i když já, to je možná pro mě taková sentimentální záležitost, že si to pamatuju z dětství. A dala jsem si ho na kole, tak jsem se na to těšila a tak mě strašně bavilo v po tom, že jsem si nadávala. Ale <laughs> to nechápal. No, ještě jako s tím, ke, říká, že bez toho kečupu možná, ale s kečupem ne. A smažený sír mu vadí? Ne, ten má rád. Fak? A všeobecně má české jídla rád, ale No, no a když už jsme u té kuchyně, dobře, tam jsem víc doma než v té hudbě, mm -hmm. přiznávám. Uh, typické islandské jídlo je jaké? Uh, je hněčí, tam hodně jí. Uh, je to jedna z malých, málo věcí, které se tam nedováží a to je tam opravdu dobré. Pak tam je hodně ryby, které jsou čerstvé, výborné taky. A uh, um, to je tak jako všechno si myslím, co se týče takových klasických jídel. Je ta kuchyně tam... Taková klasická islandská kuchyň, kuchyní je velice jednoduchá, ale na druhé straně mají perfektní restaurace, že tam se hodně posunují pořád dopředu. A když děti přijedou za babičkou a dědou, tak jsou tady taky hned jako doma? Jo, jsou. Tak dneska už jsou starší, tak jediné, co si stěžují, že jim chybí kamarádi, ale jinak, jinak se tady maj, mají strašně dobře. Babička s dědečkem se jim věnují a hrají si s nima, tady mají hmm. maj zahradu, kde se můžou vyběhat, nejvíce jim líbí, že můžou eh, bosky poběhávat, to se pak špatně zvyká jako na Islandu, že tam... – V těch tak pohorkách nejde. je to hmm. složitější. Eh, co vás čeká v těch následujících dnech? Budete jezdit, vyprávět o Albu? – No ještě mám eh, v plánu točit jeden eh, videoklip na ten poslední single, jeden už jsem a točila v kromě říží na zámku na ten druhý single a teďka bych točila ještě na ten třetí. A to je tak poslední pracovní záležitost, kterou tady mám. A pak pár dní volna a pak už do zpátky na Island. Děti zpátky do školy a já zpátky do práce. Markéta Irglová byla naším hostem. Děkujeme za to, mějte se hezky. Taky děkuji.